No tak to bylo úplně na začátku, když jsem vstupovala do toho studia Jindřicha Honza, to jsem opravdu byla absolutní teda mimino herecky. Do slavinského filmy to byl takovej, že jo, bulvárek, všecko takový lehoučky, tak on měl svý herce, takový jako lehčího hereckého zrna. Už dal hodně s Ferbasovou a s těma dle, že jo. Takže vlastně tohle musel být jeden z posledních asi jeho filmů, když dělal s Ferbasou a s Golovou, že jo. Ale jak říkám, to bylo hned na úplným začátečku, kdy jsem prostě vylezla z těch 2 roků z konzervatoře a když jsem se ještě vůbec netrefila nikam v Praze. U toho Honzla, že jo, to jsme začali teprve, takže jsem byla úplně vykulená. No, Marvana jsem hlavně si pamatuju z divadla, kdy jsme spolu hráli a vlastně jsme spolu jezdili na zájezdy. Jinak jsem s ním ve filmu nikdy nehrála. Já jsem takovej druh filmu nikdy nedělala. On hrál v takových těch právě, že jo, z toho Anděla dělal, pořád to jsem jako nikdy nedělala. Ale byli jsme velicí přátelé. Já jsem taky byla svědek toho, jak vlastně se zamiloval do ty kolegyně, no do ty Aleny Jančaříkovy. On měl šťastný manželství, no a nevím, kolik, no to už mohlo být těch 50 let. No a já jsem nějakou kolegyni přišla z Plzně, herečku blond, tak on se do ní zamiloval. Ona možná do něj taky, ona už měla děti, byla vdaná a on byl taky vdaný. A přesto to byl takový románek a já jsem u toho byla, když se poprvé jako na večírku jako seznámili. No a měli malinký mimino. A ona chtěla, aby si ji vzal a on nechtěl zrušit to manželství starý, tak ona spáchala sebevraždu. Otrávila se plynem. Nechala tady 2 děti a ještě to mimino. On se o tu holčičku pořád staral. Dneska je z ty holčičky moc bezvadná učitelka. Já se s ní znám. Je jí tak asi 45, 50. No. A je moc fajn, myslím, že zrovna, když se vzpomínalo na Marvana, tak ona tam byla. Taková moc fajn. To byl takový smutný případ. No. Nedalo se tomu zabránit. Plachta byl takový plachej. On byl hodně, strašně věřil socialismu a komunismu. A pracoval v tom hodně taky. A byl to herec hlavně filmovej teda. On hrál, pak ho nějak vzali taky do divadla, ve Stavovským hrál něco, ale on jako ten divadelní, už, on nehrál tam dlouho v tom divadle, spíš pořád točil, že jo. To tenkrát nebyl jediný český film, kde on by nebyl takovej zvenkova, ale byl výborný filmový herec, že jo. Takový taky se na něj přímo psali. To ne, že by se udělal scénář a pak se hledali herci jako dneska. Ačkoliv já musím říct, že pan Míka to psal na mě, všecko. Že přece jen se taky stane a vím, že i v té návsi, i v náměstíčku ještě taky ne na moc, ale psal to na herce a dneska už se taky píše na herce, ale taky se píše u scénáře a pak se to teprve obsazuje, že jo. No a na něj se teda vyloženě psalo a celý film vlastně, on byl hlavní postava a teď kolem toho udělali film, jenom by on tam mohl dělat.